Já nevím, jestli budeme nějak podávat mikrofony ještě na hudby, tak to myšlení, asi jo. Jo? Proč nám dostat díky mikrofony? Tak vám děkujeme, že jste dorazili. Asi necháme slovo rovnou vám a ptejte se, co vás zajímá, tak to čerstvá. Žip. Bylo, no. To naštěstí si myslím, že nikdo k úrazu nepřišel. Ale tady u toho filmu byly nejnáročnější ty nočky z hlediska konce, si myslím, že to je Gorzana. U konce toho filmu, kdy jsme opravdu točili, já nevím, asi 8 noček za sebou v kuse, to opravdu náročný jako bylo. Potvrzuju. Jak těm úrazům mě jednou urazil Buba. Tady kolega mě urazil jednou. Palec, ale. Kaskadéři říkají, že to bylo do tří stehů, to není úraz, takže tam to je samozřejmě kaskadéři měli nějaké úrazy. Dokonce se na tom povedlo zmatit jednoho kompartistu. Člověk tam byl těch maskách, tak potom poprvé zjistil, že to není kaskadéři, to je kompartista. A vidíte, co říkala. Ale jinak žádný vážnější úraz to nebyl. Já bych se chtěla zeptat, jak vlastně došlo k tomu pokračování, tohle to už je přece jenom jiný styl. Určitě se to blíží ještě zase daleko víc k fantazii, než byla ta první pohádka. Tak kdybyste mohli říct něco o té proměně toho žánru a vlastně je tady daleko víc efektů a všeho, tak vlastně kdybyste k tomu mohli něco říct. Tak my jsme od začátku tíhli víc k tomu fantazii, ta jednička pro nás byla takový příjemný přechod od té pohádky k tomu fantazii. A to i vzhledem k tomu, že to fantazii tady bylo hodně často s prostým slovem té české kinematografie vzhledem k poslednímu zapadlu. To kolem horký kaše. Takže kdykoliv jste přišli s jakýmkoliv fantazii nápadem, tak na vás koukali mezi prsty. I proto jsme šli cestou pohádkový fantazii a když jsme viděli, že to má úspěch, že se to lidem líbilo, tak samozřejmě jsme šli víc fantazii. Doufám si, že tam zůstaly i prvky pohádky, stále tam máme Františka a Martina Strážné. To je ta pohádka. To je ta pohádka. My jsme nejvíc fantazii. Skifi. Ale tohle se nám chtělo dělat něco, co bude závažný, kde ty postavy nebudou čistě jako karikatury, ale kde budou mít zároveň i emoční oblouk, kterýma se divák sotožní a nejenom na tý vtipný, ale zároveň i na tý emoční a vážný úrovni. Ještě nechám hned, co můžete to vyjádřit. Proč fantazii? Jo? Tak my jsme to nepsali. Díky přijali. Ale mě třeba osobně se líbilo to, že od té pohádky se trochu upustilo a mohli jsme nejvíc, teda se mi líbilo to, že tam bylo mnohem víc akce než v té jedničce, že jsme si opustili opravdu spoustu tréninků, jak šermířských, tak na koních a to je prostě strašně fajn si zažít i tuhle část celého natáčení. Za mě, samozřejmě pro mě baví ty reální emoce, že vlastně což fantasy jako žánr poskytuje, že emoce, že ty postavy jsou jako v reálném životě. Takže to mě na to baví tohleto propojovat. Já ještě teda, jestli můžu pokračovat, nebo klidně nechám někoho dalšího. Vojta Kotek, pro vás je to poprvé, když jste v jedničce nebyl. Znal jste ji předtím, koukal jste na to, nebo jak byste v té roli vstupoval? Tak já vlastně, to moje propojení tady s tímhle projektem sahá až vlastně, dá se říct, mým začátkům, kdy jsem zkoušel první věci svoje režírovat a točili jsme s kamarádama
různý takový parodie na fantasy žánr a vlastně Petr Kubík tehdy pracoval jako s náma, pomáhal nám s trikama a dělal různý takovýhle jako věci kolem toho. A když mě vlastně jako oslovili do tohoto projektu, tak jsem jako neváhal. Já jsem tehdy tu jedničku ještě neviděl, já jsem si ji pustil až jako zpětně, ale vlastně musím říct, že celý tý partě v tomhle tom jako strašně fandím, protože to nějakým způsobem vychází z podobného podhoubí, z toho v uvozovkách jsme se opravdu poznali na nějaký amatérský úrovni a vlastně je to jako to nadšení, který pro ten žánr i pro to udělat něco jako novýho, trošku jinýho, co v českých podmínkách není zvykem, vlastně v tom Petersovi a v tom celém projektu jako přetrval, to bylo opravdu klukovský nadšení a nasazení, který je, bylo jako naprosto neuvěřitelný a nevídaný, už musím říct taky v té jako profesionální sféře, to jsem dlouho nezažil a na tom výsledku si myslím, že to je 100% vidět. A já jsem ještě k té otázce předtím vlastně bych chtěl jenom dodat, že si myslím, že ty dnešní děti už taky se ta doba posouvá a myslím si, že na takový ty klasičnější pohádky, kterých je všude, myslím si, poměrně dost, kde na sebe lidi tak jako žišlají a něco, že neříkám, že na ně nejsou zvědaví, ale myslím si, že si můžeme už dovolit jim předložit i něco, co je trošku jako vlastně drsnější s tím způsobem. Já nevím přesně, jestli to vyjadřuju správnýma slovama teďka, ale asi mi rozumíte, co tím chci říct. A myslím si, že i z těch reakcí, co jsem zatím tak jako tušil tady třeba z dětí, že to, že se jako chvíli bojejí, nebo že mají o někoho strach a že prožívají nějaký reální emoce, myslím si, že je to jako bavilo hrozně, takže za to jsem rád a myslím si, že se vůbec jako nemusíme bát toho, tomu říkat fantasy pohádka, protože to ten žánr podle mě naplnilo velmi jako čistě. Děkuju. Já jsem přesto teda, jestli můžu k těm dětem tady něco poznamenat, mně se zdálo, že byly trošičku menší přeci jenom, než je ta hlavní cílovka. Je to tak, nebo cílili jste už na to, takhle, já nevím, to mohla být druhá, třetí třída? Dobrý den, to byla třetí třída. A je pravda, že pro nás to byl vlastně experiment, jo? Protože dřív jsme si říkali tak od 11 nahoru. Ale já ty děti znám osobně, děti. A oni už teďka v té druhé a třetí třídě, což je pro mě úplně nepochopitelné, koukají třeba na Stranger Things. Pardon, na co? Na Stranger Things, což je prostě jako za mě fakt hororový seriál, který nevím, jestli bych měl dítě v druhé třetí třídě, jestli bych mu pustil. A i to vlastně, jak říkal Vojta, ty děcka jsou prostě posunutí. Oproti tomu, když jsme byli my v jejich věku, oni fakt zvládají něco úplně jiného a pojímají to jinak, prožívají to jinak. A třeba když jsme měli před premiéru z nich, tak se mi zdálo, že se dívali víc než děti. že ty děti vlastně jako to chtějí, oni se chtějí bát. Oni se prostě dneska chtějí bát. A když jsme měli před premiéru v Sobotíně, když jsme se pak na debatě ptali nějakých, já ne, to byly třeba pětiletý děti, ty kluci, takový úplně ty malí kluci, když jsme se na debatě ptali, jestli se báli, a oni řekli, že ne. Oni se nebojí. Oni se nebáli ani teď, já jsem shodou okolností, nedávno byla novinářská projekce Prince Mamánka, kde je opravdu, to je opravdu hororový, a byly tam nějaký děti a taky se vůbec nebáli. My se prostě vůbec nebojeli. Já myslím, že když jim vypnete Wi-Fi, tak se rozpláčou. Dobré horor. Vlastně my jsme to tady nezmínili, což je hrozná škoda, je potřeba o tom mluvit. Za těmi triky, za to jsou i většinou těch triků, stojí VP Studio Ostrava. Což je prostě parta úžasných profesionálů, který díky Bohu s náma sdílí to nadšení, který jsme k tomu měli od začátku. A dělali na tom opravdu
zkoumat dnem a nocí poslední měsíce. A potom se na tom teda ještě podílelo studio Paranormal, který jim poskytovalo technologii na vlastně mapping, face mapping toho obličeje pána Dům. A vlastně my to už teďka můžeme říct, že to je film, který má v české historii kinematografie největší počet triků. Vlastně. A to nepočítáme retuše, to počítáme skutečně jenom kouzla. To je pravda, no, těch retuší tam je tady spousta. A my jsme uváděli vlastně tý minulý diskusi, že tam je nějakých 700 trikových závěrů, tak dohromady jsme jich při tým finalizace napočítali 900. S nějakýma jako třeba většíma pintama nebo retušem. Takže jich tam opravdu hodně a ten budou byl opravdu napínavý, protože jsme s tím začali a měli jsme si takový špiniční termín, tak jsme spousta z nás, ani já, nečekali, jak to bude náročný, kolik tam těch týkových závěrů bude. A ten tým, co na tom pracoval, tým spolci, tak si pak šáhnu teď na to, aby to se to vůbec splnilo. Jenom prozradím, že to, co jste viděli, tak ještě takový předpremiérový DC-ko, tam jste mohli být třeba ještě pár dny. Takže se to opravdu tím finišovalo úplně. Ještě můžu máte taky strašně moc partnerů, skládali jste to jak z fondů, tak od soukromníků až po medovník. Jak to šlo? Šlo to dobře vzhledem k úspěchu té jedničky? Šlo to líp? Mohli jste si dovolit? Byli jste spokojení třeba s rozpočtem, který se vám podařilo dát dohromady? No ne, to nikdy nemůže tady. Tak já odpovím postupně, tak samozřejmě s tím schánilo se to líp, nicméně ten rozpočet, aby jsme to natočili kvalitně, nebo kvalitně, aby jsme to natočili tak, jak bychom si přáli, to znamená s tím časem, aby fakt herci tam nebyli 14 hodin, kdy to pak musí podávat výkony od rána do noci, tak by to chtělo dvakrát větší rozpočet bez přehánění. A to bohužel v českých podmínkách nešlo sehnat. My jsme ale byli rádi za ten úspěch jedničky samozřejmě, protože už nás všichni včetně fondu koukali jinak a jsme vděční za to, že nás podpořil státní fond kinematografie. I všechny vlastně ty kraje, co tam vidíte, filmový kanceláře, tak samozřejmě, ať už počínají tím Olomouckým krajem, který nás podporoval už u prvního dílu, tak samozřejmě viděli, že to má smysl, že to má ohlas, že ty lidi jezdí po těch lokacích, že to má dopad. Takže samozřejmě v tomhle tom ohledu ty peníze scháněly lépe, ale furt to byly v těch řádech jako menší peníze, než co by si to zasloužilo ten scénář jako takovej. Ale věříme, že jsme to dohnali tím nadšením, nicméně u pokračování už bychom si tím projít nechtěli. Proto se ani netajíme, že tím, že pokud budeme někdy pokračovat, tak už to bude v nějaký koprodukci zahraničí. Mě by teda ještě zajímalo, jestli měli herci povolené na mluvě do scénáře. Nebo jestli se třeba improvizovalo na práci? Neimprovizovalo se až tak, ale měli jsme povoleno dokonce to bylo tak, že před natáčením jsme měli zkoušky, kdy jsme vlastně ty dialogy téměř denně jako přepisovali a zlepšovali a tam byl ten prostor k improvizaci, která se postupně zapisovala, jako zaznamenávala do toho scénáře a pak už tam byla i v tom výsledku a tak, takže ano, jako takým způsobem. A co se týká nějaký improvizace na place, tak myslím, že nejvíc, jako něco bylo, ale nejvíc bylo v co? Ale jestli si vybavujete tu scénu, kdy my s princeznou jsme v hospodě a přijdou kavaláři a vlastně se rozjíždí celá ta bitka v hospodě, tak tam vlastně jsme improvizovali nejvíc a celá to propojení ty princezny s tím princem vlastně vzniknul více méně na place, všechny ty pohody s tím mečem a tak to jsme vlastně takovými mistrami smyslovi jsme jakoby udělali vlastně tam a to si myslím, že tomu ty scéně dalo jako mnohem víc vlastně, protože nikdy člověk si myslím nemůže tušit, co se na tom place přesně stane, co se z toho vyklube. A tady ten den se opravdu jako povedl, to jsme s Natálkou byli opravdu nadšení potom. Já bych to jenom říct za tvůrce, my jsme strašně rádi naopak, když vidíme, že máme takový štěstí, že hlavní herci se do toho ponoří s náma. Protože že to prostě není jenom jako přijímám šéf, tady se to odehraju na place a čau. Ale opravdu říkala Eliška, my jsme se scházeli měsíc, tisíc a půl. A vlastně Eliška tomu dala jako absolutní maximum. My jsme se fakt bavili a režijně se
strašným způsobem ladili ty nuance mezi těma dvěma energiemi. A měli jsme spoustu kombinací poloh těch dvou, kdy to nefungovalo. A fakt jsme to hledali. A pak jsem si říkal vždycky, to je takový štěstí, že prostě já třeba, když se zabývám scénářem a nejsem si jistý, jak by ta postava reagovala, já se vždycky můžu to. Protože ne, ona to ví, protože prostě si umí v sobě definovat a už dávno jí má definovat. Takže to je skvělé, že jsem o sebe můžeme vůbec jako na zájmu pírat. Já mám tam dobudoval někdo mikrofon ke klubu Masky, nebo? Slyšte? Ne, já si ten moment, jestli se baví. Tak my jsme v podstatě s Bubou už taková jako sehraná dvojice, to už je i vidět na tom, že mluvím já a nechce, aby mluvil on. A v podstatě, protože to, co říkám já, si myslí i on a jsme za to oba rádi. Scénář, já nevím ani, jestli jsme ho dostali v podstatě, protože nám by to bylo jako jenom, nám by to překáželo v podstatě ty slova, ty věci. Že? Takže se často stávalo, že prostě Petr říkal, hele kluci, tady přijďte sem, tady máte třeba vanu nebo něco, a něco dělejte. Tak já nevím, co dělají dva chlapi ve vaně. Nezažil ještě nikdy, teď už to mám odškrtnutý, zažil jsem to, vím, co bych tam dělat nechtěl, co bych tam dělat chtěl, to jsem nemohl. No takže v podstatě takhle to jako probíhalo, ale bylo dobrý v tom, že se to nerozplyzlo, jak říkali kluci, tak samozřejmě na to bylo málo času a pořád to probíhalo v profesionálních jako podmínkách. To znamená, nebyl čas na to zloby rozbíjet prostě ten toho natáčecí plán a všechno. Takže ve chvíli, kdy opravdu jsme měli nějaký prostor, tak to bylo v koordinaci s Petersem a vymysleli jsme to během chvilky, natočili jsme a šli jsme dál. Tak to bylo tak jako za mě. A teď má pro vás připravený právě pár slov ještě můj kolega Kuba Oulín, alias Buba, ale bude to trošku delší, tak ho mluvte. Bude to delší, protože já si vlastně myslím to samý, co Martin avizoval. Ne, já bych jenom chtěl říct, že Eliška říkala, že hodně hrála s emocema a já s Martinem taky. My jsme si jako emočně sáhli na opravdový dno pívany, minimálně. Tak, to je asi všechno, děkuju. Já jsem ti říkal, netahy do toho emoce. Jo, mezi námi je to čistě fyzická záležitost. Jo, to jenom tak jsem to chtěl učesit. Já jsem chtěla říct, že nemám k tomu co dodat. Ne. To se vždycky tak zkouzne, je to pohádka, prosím to. Taky ne, jo? Vždycky tady Martin a tady ještě Vláďa Polák, vždycky. Pohádka. Vždycky převedete na úroveň ještě jiného žádné, než i fantazie. Prosím vás, nechlejte si, to často se stává, jo? Já jsem schválně ukázal příklad, jak to vypadá, když se mi to spojete. Ještě nějaké otázky? Já mám teda ještě jednu. Už víte, případně můžete naznačit, kterým směrem princeznu povedete dál? Nebo jestli se třeba chystáte expandovat do nějakých jiných médií? Já jsem zaregistroval, že máte povídkovou knížku, tak jestli třeba nechystáte, nevím, seriál, komiks, něco podobného? Komiks? Tak samozřejmě v hlavě ty nápady jsou. Teď je otázka, jak se to povede v kinech. A máme vymyšlený třetí, máme vymyšlený čtvrtý díl, který bychom chtěli dělat naraz, ale to je všechno hvězda. A uvidíme teď, jak se to povede v kinech, jak jsme říkali. Je to na další práci. Protože chceme vydat další dílu příští rok, takže to bude ještě teď konec to všechno v klidní. A potom uvidíme, jaká z toho to mělo projekt. Ale žánrově to je jasný, protože my už tě můžeme dovolit uhnout z toho fantazie. A ani nechceme. Takže určitě to bude dál fantazii a jak říká Vítr, prostě my ale se opravdu musíme prostě spojit koprodučně se zahraničím. Protože tady jde o jednu věc. Já jsem v životě neviděl takovýhle nadšení pro projekt. Ale lidi, kteří jsou schopní tady podle toho nadšení a tak strašně pro toho mapa si zaslouží co nejlepší podmínky. A to by mě nebudeme si jistí, že ty podmínky máme, tak do toho asi nebudeme. Takže doufáme, že si je zajistíme možná víc. Já ještě teda, mě teď napadne, jsem jenom na něco tady
koukala a na ČSFD je napsáno, že to bylo původně že pracovní název byl alchymistka zakletá v čase, jo. Pak se dali teda princezna zakletá v čase, kde přesto je evidentní, že alchymistka je silnější a hlavnější postava než princezna. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli se dál ta pozornost soustředí spíše na tu alchymistku, než na tu princeznu za vašich úvahách. Tak my jsme to říkali už na předešlých diskuzích, kde naši fotbal na ten název. Ten název jsem prosazoval i já, nicméně potom jako z marketingových důvodů, distribuční důvodů se zvolilo princezna Katá v čase 2, aby lidem bylo jasně, že to je pokračování té bohátky, kterou už mají třeba rádi, nebo kterou už viděli. Takže tolik názvů a co týče protagonistů, tak my jsme chtěli udělat trilogii, kde v každém tom příběhu bude jiná hlavní postava, takže ideálně jsme chtěli uzavřít trojkou, kde bude hlavní postava princ Jan z Calderonu. Přemýšlíme, když jsme říkali, že jsme udělali trojku, čtyřku dohromady, tak my jsme ideálně chtěli udělat trojku jako spin-off o Murien a čtyřku jako závěr trilogie o princi. No, Ostrážník má vymyšlený seriál, ale to je... Máme takový jako velice... Ale nápadů máme spoustu, ale to je... Rychle zběsile, že by to tak pokračovalo. Ne, rychle, už hlavně nezběsile. Takže tolik těm vstavu. Tak jo, tak jestli je to všechno, tak my vám moc děkujeme a my se budeme připravovat na odpor.